Chráníme ty ostatní, ale nejsme jako oni. Jsme jiní. Někdy mi všechno připadá strašně nudný. Je to víc než tvoje práce. Je to tvůj táta, tvoje máma, tvoje stará. Ale pamatuj si, že to není tvoje kurva. Kurvu ojebeš, ale kdo ojebe nás, zaplatí hodně. Protože my nezapomínáme. Státní bezpečnost zajet. Ptal se tady na tebe nějaký tajný. Akože budem musieť vrátiť monterky? Chci, abyste mě představil Kláře Kadlecovi. Chci, abyste to udělal tak, aby nevěděla, jak se jmenujou a co dělají. Kláro! Volal jste na mě? Necháme to zatím v rodině. Dáme mu šanci. Jiná věc by byla, kdyby se ukázalo, že mu ta naše rodina je ukradena. Že zapomněl, komu přísahal. Takovým lidem my nepomáháme. Nechaj ma! Takový lidi my trestá. Tohle není žádná zasraná konverzace, já tě tady úkoluju. A ty máš jenom srazit hacně a říct provedu. Mě nemusíte nahánět strach. Já jsem vás bál vždycky. Ty nejlepší někdy nejvíc zklamou. Drž hubu. Pouta v kinech od 4. února. Někdy mám pocit, že jsem jen pár kroků od velkého štěstí.